Po levé straně nejezdí pryč. Vyber si místo. Stav. Vyřaď. Spojka. Mě to dá, že tak. Já nemám ruční. Dej ruční. Brzdu pust penálně. Tak za prvé to zastavení ne. Za druhé se zhrnula na to místo s zbytečně vysokou rychlostí. A za třetí si projela středovou čáru toho parkoviště. Mně někde, jak začíná koleno, tak je dělící poloviční čára. Při závěrečné jízdě to parkoviště nesmí projet. Ta čára je prostě zeď. Pokud by tady byly dvě volné auta a ty ses chtěla zařadit vedle ně, tak musíš jet z té strany. Nemůžeš to projet. V reálném životě to klidně udělej. Když ti tam zrovna nikdo nebude najíždět, ničemu to nevadí. Ale nemůžeš to udělat když při závěrečné zkoušce. Přesně tak, přejela si. Jo, vidím, podle toho. Bych si musela tak couvnout. Musela by si couvnout. Můžeš si zkusit couvnout? No, zkus to nějak vyrovnat. Víš, jak se tady řídí zpátečka? Jak se řídí zpátečka? Takže zmáčknu ne, tady ne. Dej spojku. Se šlápnu spojku. No, tady je takové čuramen. Jde to dát nahoru. Mm-hmm. Když to dáš nahoru a dáš jedničku, tak máš zařazenou zpátečku. Tak, ručku. A couvej bez plynu. Pomalinku pouští spojku. Dobrý, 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 dobrý. A tak to couvej. Si dobře. Tak, vyřadit. Mám zase zmáčknout. Co děláš? Pardon. Spojka. Ale mám toto zmáčknout. Ne. Spojka. Tak. Jeden pryč. Musím to zacvapnout. Tak, smaknout. Ručka. Spojka, jednička, jeden. Tam. Jo, dobře. Tam jednička. Tam. Jej doleva. Pomalinku. Zkus vlevo tady zaparkovat někde do toho chlívečku, do nějakého. Počkej, do jakého chlívečku, jako do no. Těchto? Vyber si, který chceš. Myslím, že se tam netrefím, ale zkusu tam nejde. Zrychle jedeš, spojka. Moc to zadupla zbytečně. Jinak dobré. Tak to dopadlo. Můžeš se otevřít? To neodřelo. To mě je lepší, když potom pojede takto obloučky, ale jaký něčem prostě to může. Tak jo, nezastavuj rovnou jít dál. Dobrá brby. Tady. No, to je tady. Tak jo. Tak. Doprava. Samozřejmě. A velice pomalinku, velice pomalinku. A dívej se do těch zrcátek. Kde jsou ty čáry. Když tak, když si moc u ní, tak si ten volant prostě povol. Jako nejeď to úplně strojově. Ty člověk nejsi stroj. No ještě to musíš otočit, ale. Nerozumím. Pomalujeme. Zastavujeme. To se neboj, ta dodávka je veliká, nemusí stát na víc místech. No. Zase jsme moc na tvojí straně, že? Ale jsme... Tak já nevím, jak to je vždycky. Tohle místo.
Nebudu tě to kecat. Já bych si tak ráda popovídala. Ale bohužel mě asi nikdo radit tam nebude. A mě budou pozorovat, kdyby mě chtěli sežrat. Ale nebude, ale jen tě budou brát jako začátečníci. Pokud budu být Vojtěžka, tak s blbým vtipem na blondýny a ještě s blbýma hláškama. A blbýma kecama a s blbýma všim možným. To je? To je. Nádej neutrálně, nám to nekváká. Teď se podívej, kde jsi. No, k polce toho kruhu. Výborně. Takže... Můžu točit? Mhm, takže toč. A pomalu. Pomalinku, jo? Tak pomaličku začni vyrovnávat. Pomaličku, ne úplně. No, stoj. Stoj. Když jedeš tady k tomu místu, vidíš, že jsme teď křivo, ne? Když řeknu pomaličku vyrovnávat, tak ten volant do té rovné polohy musíš dát až v okamžiku, kdy jedeš kolmo k tomu. Kolmo. Ne když, že ho necháš takto, protože jsem řekl vyrovnat, tak už to dojedeš takto. Zkus to spravit. Je tam? Co tam? No. Pátečka. Trošku stačí. No, tak třeba. Trošku víc. Teď už. Ještě. Furt si křivo. No, teď už. Stop, teď to vyrovnej. Ona ti to tam dojede asi sama. Super. No, zastav. Sice si furt křivo. No, ne, tak. Ale už to asi trošku jde. Jedna a půl místa. Takže, stočíme na dvou maximálně. Tady, dáme to na zpátečku. A pomaličku, neblázně. Touto rychlosti, nejezdí rychleji. Já si právě pomaličku. Říkám, nejezdí rychleji, v pořádku. No, zrychluji, zbytečně. Trošku si ten volant povol. No, kota. No, tohle je. Můžu vyrovnávat, ne? Můžeš, vyrovnávat, jasná. Pomaličku, velice pomaličku. Ještě ten volant, furt si křivo, vidíš to? Vidím právě. Tak, a ještě couvej, pomalý. Pomalej, ještě, ten volant furt doleva. Šup, vyrovnej ty kola. Zastavuj. Výborně, asi ten se nachytil. Sice jsme netrefili to místo, které jsem chtěl. Ale to je jedno, jsme o místo vedle. Takže je to jenom půl místa dopředu tím pádem. Tak jak to je? Před tebou to parkovací místo. Nerozčiluj se s ničím. Rozkaz měl jasně zaparkovat. Kam jedeš? Tam! Buď chytrá, zjednodušuj si to. Bacha, je tu rantlo. Já jsem tak to taky zaparkoval. Jenom se smáli, řekl dobře. Jo, ale to jde mu. Třeba u Grandu je to tam jde. Nebo u tého přímo. U Grandu nic moc. To je jeho autoškoly, to nepřímo. Nevím, kde má. Tak v real světě nezapomínej na tu směrovku. Tu jsem zhodně dávala. Prý. Výborně, tak jsi si to uvědomila. No nerozjíždí se, neblázni. To na moje příkop. No, tak to správ nějak. Thank you.
pomalej, jedeš rychlá, rychlá. Pomalej, ještě pomalej, kicováš dost rychle na začátečnici. Dobrý, teď cítila se... A pomalej, jo? Teď to dorovnej. Pomalinku, pomalinku, rychle jedeš. Zastuj. No, vidíš to. Dobrá. Tak. A stoj. Nevidíš, že to nevíde? Vidím, právě, vidíš že to. Teďka jsem uvažila, že bych to dala. Tak si trošku couvni. Máš zařazenou furt jedničku? Nevím, ale já jsem myslel, že to trošičku jako co znamená. No však, střejmě. Dej spojku a pust brzdu na couvna. Na couvna, že? Trošku. A to je blbost. Vyrovnej ty kola. No, dobré. Asi dobré, já se z pozice spolujezdce to nepoznám, víš? Pojď doprava úplně. Pojď pomalý. Teď musíš ten vyrovnávej. Musíš se cpat tímto kolem úplně k tomu rantlu a držet se u něj. No tak, až to skoro vyrovnáš úplně k němu. A to bys cítila, kdybys byla v něm. A teď to, teď ke mně, ne, ke mně. No, stoj. Kdybys nezazmatkovala. Skoro. Ty křivo, ale tady tím předkem si tam, kde máš být. Tak to zkus spravit nějak. Určitě s vyrovnanýma kolama. Máš kola vpravo, takže no výborně. Pomalej. Pomalej, nezrychluj mě. A zastav. No, jak stav. Jsme trošku křivo, mám trošku. Tak, curik. Je, fuj, no to jsem dneska dělala esej do Němčí. Bacha, jednička. Co? Jestli máš to, tak toto. Asi špatně. Máš tam Marko, teď co uvaž. Vidíš, ta telefonu já zvládá všecko. Jenom blikat nezvládá. Nezbyla volná ruka.